Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Jablonský. Pokud by náhodou někdo pana Petra Jablonského neznal, tak je to náš špičkový moderátor, imitátor, ale i moderátor možná. No. A vy vlastně můžete dělat, co si zamanete podle toho, jako zrovna budete to napodobovat. Pravda. Teď jsem zrovna byl jenom na vystoupení a tam byl takový pán a ten říkal, to je ten slavný adaptér. Jablonský. No, tak jsem měl nějak později to vystoupení, ne? Ne, to on. No, on byl, my jsme se byli s divadlem najíst a to byl takový prý místní policista, takový no pod parou, to je jedno. Ale myslel jsem na vás, protože vy to děláte řadu let. Dělal jste řadu politiků. Třeba u těch politiků tam je pak docela velká ta úmrtnost, protože oni pak jako přestanou být v politice. A vy, abyste... Počkejte, já vám tohle dám jako trošku... Úžasná, bral, že tady trošku... Je to znervózňuje. Nechcete dort nebo čokoládu? Ne, děkuju, já ne. Já moc na sladký nejsem. To tady neříkejte. Mám to přeju, jako... No, ale vy pak musíte zkoušet nový politiky, že? Což může být docela pracný teda. Já vždycky čekám na volby. Na volby, no. Vy vlastně jste nervózní z vole. Jak to bude těžký pro vás, že jo? No přesně. A některý jsou těžký a některý jsou lehčí. Uh-huh. A koho máte takový stálice? No tak stálice je samozřejmě pan prezident Zeman, že ten vám naštěstí drží. Ten mi drží. Měl jsem trošku obavu teda v tomto směru. Jo, před volbami, že jak bych teda pana Drahoše dělal, to nevím, jo, protože... Ale pane Miloš Zeman, zkrátka, víte, pane Krauzi, jak jsem říkal já, navzdory například... Různý... Takhle, já jsem měl teď dort, nerad bych jaksi... Ale... Když dovolíte, dokončil bych aspoň větu. Navzdory těmto takzvaným doktorům a přeználkům jsem i nadále po volbách udržel moc. No, tak ten vám naštěstí drží. Koho máte dalšího z těch nových nebo novějších, že jo? No tak z těch úplně nových, tak máme tam teďkon Piráty, že jo, tak samozřejmě Ivan Bartoš. No, ten je novej, no. No tak samozřejmě já vás zdravím za Pirátskou stranu. Já bych chtěl říct, že samozřejmě nás se každý ptá, proč nejdeme do vlády s panem Babišem. Já jsem říkal, že to je prostě, že my postupujeme podle pirátské strategie, která byla známa už před volbami, mimochodem. To si mohli všichni ověřit. A takže my nepůjdeme do vlády ani s panem Babišem, ani s Cipříšem. Jakože jsem Hulišem. My půjdeme do vlády jedině s Matrošem. Matrošem. A co Babiše? Babiše umíte? No tak mohl bych zkusit. Tak dobrý večer, tu je Andrej Babiš, hnutí ano. Já bych se možná posadil trošku víc, protože bych chtěl pozdravit naše voliče. Poděkovat za hlasy. A tady Kalousek, symbol korupce. Vy tady bude něco povedat. My jsme prebrali tuto zemi rozkradenou tými gaunerami. Zlodějami, teda se snažíme teda dohromady. Teď prostě teďkon Čapí hnízdo, to vůbec nevím, co je. To má někdo... Prosím vás, nesmějte se, jako... Na vás si taky urobím složku. No tak, to umíte dobře.
A co ženy? Ženy to je trošku těžší. No tak ty ženy jsou, ale oni ani, teda teď už začínají v té politice být, no. To je pravda. Ale ty ženy jsou samozřejmě složitější. Momentálně je to vůbec nejsložitější v tom, že jsou všichni v demisi, jo. Takže, jo, to nemá cenu se s tím dřít. To nemá cenu, jo. Když takže nevíte, já, jak když, to dopadne. Takže když jako tam někdo jde nahoru, jo, třeba pan Okamura, ten docela funguje. Ten, Okamuru, ten, ten má jako budoucnost. No. Takže dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer. Prosím vás pěkně, chci říct si hnedka na začátek, jsem na televizi Prima, to je v pořádku. Takže doufám, že tady nejsou žádná veřejnoprávní média. Nebo Bakalova média. Takže prosím vás pěkně, chtěl bych říct, že my prostě jenom tvrdíme, my nejsme žádní extremisté, my pouze tvrdíme, že Nobelovu cenu za mír by mělo dostat Středozemní moře, protože přijalo nejvíce migrantů. Já to obdivuju vždycky, jak to umíte. No, děkuju. A no. Vy umíte výborně i Halinu Pavlovskou, že jo? No tak ta Halina, to je taková stálice. My jsme tady právě ty dorty, tak my jsme tady minule před 5 lety s váma probírali diety, tak bychom na to mohli navázat. No navážte, tak kousek Haliny si dáme. Tak trošku kousek. Takže dobrý večer. Dobrý večer. Takže dnešní téma opět je... Jak přežít ty diety, že? Možná bych se mohla jako zeptat tady Ester, teda jak to dělá, že? Jako já teda nevím. Jako já dokonce i sportuju. To jako nevím, co je na tom k smíchu. Jsem třeba jako plavala, že? Už jsem jako nevím, jestli se plaváním hubne. Tak co potom velryby dělají blbě, že? No jo, tak to je majstrštyk. To je majstrštyk. No taky to jsem na tom dělal 2 měsíce na něj. Jo, opravdu. No. A jak to děláte? Pouštíte si to? Já nejradši, teď je YouTube, tak je to jednodušší, takže si vždycky to pustím audio, video, záznam samozřejmě. Dřív to tak nebylo. Třeba když jsme mluvili o těch ženách, tak Chantal Poulain jsem chtěl udělat. Tak jsem zašel do divadla na zábradlí za ní a říkám, jestli jsem mi mohla jako nahrát na diktafon, že bych ji chtěl naskoušet. A on říkal, a chceš jako Chantal jako na divadlo nebo jako civil? Tak jsem říkal, že jako v obojí, tak to natočila. No a pak nějaký kolega, já jsem dostal nabídku na takovou jako reklamu, jako ošklivou reklamu na projímadlo do rádia, ale já to nevzal, jo. A byl tam Bolek Polívka, který ho shodou okolností teda taky dělám, a Halina, a Chantal teda. To mi to spojilo. No tak vás taky něco pobaví, že jo. To nebylo schválně, no. No, ale každopádně, já jsem to teda odmít, ale někdo to teda vzal. A Chantal si jako do dneška myslí, že jsem to byl já, takže... Já jsem se ti nahrála na diktafon a ty takhle uděláš takovou hanusnou věc. Takže se mnou nebaví od té doby. Jo, tak to jí vysvětlím. No, ale tohle musí mít určitý půvab jako i v soukromí, že jste takhle nadanej na to, že to tak dobře umíte, ne? Tak já nevím, já jsem začal vlastně jako kluk, takový ty... Já nemyslím, jako, že to, no. Že některý holky hrozně právě, bude smát, no. Ty holky, že jo, no. Jako řeším pubertu teď, že jo, tak jsem říkal, tak jsem vždycky udělal toho Luďka, že jo, jo, nějakou tu scénku s tím Šimkem, že jo, jak jsme dělali, jo, takové to, dobrý den, jsem tady dobře v seznamovací kanceláři, nejsem, že jo, na skladu, ale prosím, jste tady dobře, prosím, posaďte se, co byste si přál, no, já bych se potřeboval seznámit se ženou. No to je mi jasný, aby vám byla s nimi chlapi tady s chlapama neseznamuje. No to mi tak ani nevadí, protože s těma já už se znám, víte. A tak dále, to je. No, a já jsem to uměl skutečně naspaměť, no a tak jo, tak jsem ty holky pobavil, ale oni pak vždycky odešli s někým jiným. Já nakonec jako to, ve finále to ten zajímavý fenomén tohle, že jo? Já to trošku znám, no. Je to, no je to, ale přitom člověk, na toho Luďka oni prají jako teda ony, ne, jako letěli. Člověk holky, funguje jo. Jako zábavný rádio a tím no. To končí, že jo? Pak jdou jako pryč s někým jiným úplně no. Nezábavným. No ale ten Luděk právě, to je zajímavý, že ten jako prej měl na to štěstí. No prej ten pan Šimek vždycky říkal, prosím tě, to snad není pravda, ty jenom uděláš to svoje he-he a ona s tebou jde na pokoj a se tady snažím o intelektuální řeči. Takže jako... No tak mimo jiné, jak vy to máte v soukromí?
Jak to vypadá? No, dobře. To jo. To se malinko rozkymácel. Tak to víte. No, tak já ani nevím, jste ženatý? Ne, já jsem svobodný. Jako dáváte si pozor na to, aby vás někdo neobklíčil, jo? No, tak v podstatě dá se to tak říct, no. Já myslím, že jste byl ženatý. Ne, já jsem byl zasnoubený. Prosím vás, vy jste ještě dodržoval tyhle zvyklosti? No fakt jo, no, opravdu, no. No to jako nedopadlo, tak... Jak to, co se stalo? No jo, no tak, no to víte, no, odešlo za sousedem, no. No teďko, co chystáte? Musíte někoho nacvičovat teďko? Teď očekávám, až dojde ta vláda v demisi, že jo? To je důležité jenom počkat. Jak to skončí, co bude, kdo bude, co? A máte tam vytipovaný nějaký? No, moc nemám, protože to záleží na tom, s kým oni se dohodnou. Jestli se dohodnou s KSČM, samozřejmě, tak tam už jako se rýsuje ten Vojta Filip, že jo? Tak ten má takovej ten krásně soudružský hlas, tak ten už by, ten by tam mohl být. Samozřejmě. Já si myslím, že by bylo dobré, aby už po těch 30 letech po té revoluci konečně komunisté měli nějaký podíl na té vládě, protože podívejte se, různí chytráci se mě například ptají na takové věci, jestli bylo dřív vejce nebo slepice. Já jim říkám, dřív bylo všechno. No tak, protože někoho naskoušete od vás investice, času, práce a všeho. No a když takhle jezdíte s tím vystoupením, co na vás tak chtějí nejvíc? No tak nejvíc buď to toho Zemana, že jo, teda pana prezidenta, teda. Ano. Nebo tu Halinu. No Halina jsou, je jako echtovka. Nebo toho Babiše. Takže jo. No. A stalo se vám, že jste někoho zkoušel a nepovedlo se to vůbec? No, vás. A jsem zjistil, že vy jste nenapodobitelný totiž. Tak, no. Přesně tak. Je to tak? No. To jsem rád, že jste na to přišel. Petr Jablonský!